Čau, já jsem z projektu Netmora a tady to jsou odpovědi na nejčastější komentáře pod videem, tak se na to pojďme podívat. Aspoň trochu respektu, nech ho domluvit. V tomto komentáři mám jen jednu věc, co bych k tomu chtěl říct, a to je ta, že jsem pánovi dával dost prostoru na to, k daným otázkám se vyjádřit, a pokud si všimnete, že jsme si občas skočili do řeči, nebylo to opravdu jen z mojí strany. Nejhorší na tom je, že tyhle lidi chodí po městě a jsou mezi náma. Ano, s tímhle komentářem můžu jen souhlasit. Ačkoliv je toto téma velmi tabu ve společnosti, nemyslím si, že je špatné o tomto téma hovořit. Humus a tyto lidi melou, že naše generace je zkažená. Tohle je nejlajkovanější komentář u našeho posledního videa, který vystřelil. Ale jestli je naše generace méně nebo více zkažená, nechám na ostatních. Chudák, úplně ho chápu, jak to má v tomhle věku řešit. Tenhle typ komentářů mě občas opravdu zaskočí. Pojďme si říct příklad, když jste rodičem a vaše dcera by zažila přesně to, co by mohlo čekat zmíněnou mladou dívku ve videu. Jedná se o mladou holku ve věku 14 let a pána v důchodovém věku. To, že by si měla holka může zablokovat, s tím můžeme souhlasit. Ale co pán? Ten konverzaci neměl ukončit, když věděl, že je dívce 14 let? Udělejte si o tom obrázek sami. Máte YouTube kanál? Ano, YouTube kanál máme. Určitě se můžete jít podívat na celý rozhovor s mužem a napsat nám zpětnou vazbu do komentářů na YouTube kanále Netmora. Navádíte ty dětky sami, pak se nedivte, že vážně přijde a že mu to přijde v pořádku. Masivní low taper fade 1, 2, 3. Opravdu nevím, kde si získal tady tu informaci. Že jsi schopen se pána zastávat. Ale myslím, že jsi asi neviděl video na YouTube, kde je vidět i záznam konverzace. Tak se na to běž podívat. Ty vole, chudák borec už neví, jakou ruku má vytáhnout, aby mu nemrzla. Jinak to video pokračujte. Tenhle komentář mě opravdu pobavil. Jo, nebudu lhát, ale byla mi fakt zima. A poslední komentář, který se pod videem objevoval, dá se říct nejčastěji. Hoši, keep going. Tento typ komentářů se pod videí objevuje docela často a chceme vám říct, že z toho moc vážíme. Takže tady to byly odpovědi na nejčastější otázky a komentáře pod našima videama. Pokud byste měli další věci, na které se chcete zeptat, napište nám do komentářů a rádi vám na to zodpovíme. Já jsem z projektu Netmora a tady to je vše.